myslím, že člověka to vždycky jako formuje ten prostor, v kterém pobývá, a já to mám tak, že jako je to vlastně zdroj mý inspirace, že prostě se dívám na ten všední svět a ten vidím jako barvitej a zářivej, že vlastně ty motivy, co maluju, tak jsou vlastně tady, jakože je to tady ten prostor, no. Ty okna, zácliny, zahrada. Vybírám se teda vlastně spíš jako, není to městská krajina, je to jako volná příroda. A jsou to ty stromy většinou. No, snažím se na tom vlastně jenom asi jako naučit vidět ten prostor a vystavět ho. Není to nějaká realistická podoba toho místa, ale jde spíš o tu atmosféru a zachycení té světelnosti. No. Že mi přijde, že ten svět je prostě jako mozaika nějakých prostě barevných ploch, které mají nějaké vztahy mezi sebou. A na tom plátně prostě díky těm barevným plochám se tam vytváří nějaký jakoby napětí nebo rezonance nebo ta záře. Že je to pro mě jako ten nejhlavnější prostředek, jak se jako vyjádřit i skrz tu barvu, no. Tohle je taková věc, co jsem dělala s nakladatelstvím Avu. Jmenuje se to O lese a je to soubor grafických listů. A je to vlastně cesta lesní pěšinou. Jsou to linority tisky, barevné jsou tisky. No. Víš, a že to lino taky není o nějaký jako šrafuře nebo rastru, což často jakoby ty lidi používají, ale mě na tom hrozně baví to, že ty máš jako omezený množství těch ploch, nebo každou plochu prostě musíš vyrýt a natisknout. Takže, že uděláš třeba tři barvy, jinak by se prostě zbláznil, tak tě to nutí jako nějaký redukce nebo zkratky. Baví mě vlastně to, že to nebe prostě nebo odraz v hladině září a přesto prostě se překrývají nějaký jakože plochy, no. Kdybych se měla držet jako nějakýho, no jako nepocitu prostě, no. Se to místo do mě otiskává a já to jako vracím zpátky nějak jako úplně přirozeně.